A je pizza, hlásí doktor Rozet s dalším dílem ze hry The Last Spell. My máme před sebou další den, ale hlavně noc, takže se budeme podívat, co nás tady čeká. My tady budeme potřebovat teďka rozestavit naše hrdiny. My teda máme ještě produkční fázi, ale to už nemáme v podstatě nic, co nemůžeme nic stavět, kupovat můžeme něco, ale nic moc tady zajímavého není, tak je to asi zbytečný. To znamená, my můžeme přejít, hrdiny můžete rozestavovat i v této produkční fázi a pak je deployment fáze, že rozestavění, ale tak já to většinou dělám už předem. Nejspíš, já nevím, jestli si dáme kušník by bylo lepší, kdyby ten kušník byl tady. Protože bude, protože on má některé ty schopnosti, které střílí jako přímo před něj, že jo. Takže by bylo lepší, kdyby byl v té linii tady přesně, kudy oni půjdou. No a vás dáme asi takhle možná, co? Já nevím, jestli je lepší je dát takhle, nebo je vyndávat ven úplně. Třeba když je dám takhle, uvidíme. Tak dáme production, jo, teď je deployment phase, takže teďka bychom měli je rozestavovat. Zatím jdou z jednoho směru příští noc, už to bude z dalšího směru. Hele, konec fáze. Tak. Jo, a samozřejmě útočí spíš na tuhle část. Oni jsou taky pěkně totiž svinský, ty protivníci, jo. Ono vám to ukazuje bacha na to, ono vám to ukazuje šipky tady, takže si říkáte, tady půjde ta hlavní část, no ona půjde tady. Takže to je taky taková zrada. Je dobrá, my máme naši kladivářku a my máme našeho kušníka. Kušníku, kam s tebou? Ty máš teda tohle, těžký bolt, to je takový jako by. Má to nějaký efekt ještě jako special? Ne, jenom že to střílí před sebe, ok. To není to, tohle, to je taková blbá situace tady do prčic. Že bychom dali weakening touch na tebe, to se rozleze po ostatních. Tak, výborně. Já nevím, jestli je dobrý dávat rovnou tyhle ty. Kolikrát radši šetřím s tou manou až na pozdější, protože ono jich bude víc a víc a víc těch nepřátel. Možná začneme pouze v obyčejnou střelbou. V uvozovkách obyčejnou, teda dává slušný pecky. Jo, tohle je mimo. Mimo line of sight, to je jediný možná, co bych ještě tak jako upravil v té hře, je to barevné rozlišení těch políček, protože třeba tohle je jasný tady, že line of sight, ale tady je taky line of sight a je to jiná barva, protože ono tam ještě hraje roli ta vzdálenost nějak, že tam jsou modifikátory, čím dál střílíte, tím je větší šance na úhyb. Je to takové všelijaké, dobrá. Mám já něco, čím můžu podpořit někoho? Nemám, co? Heavy bolt. Jako můžu jít sem a můžu dát heavy bolt na někoho z nich asi. Tak a ještě jeden. Se uhnul. To je šupák. Tak a já jsem přemýšlel, že ty budeš dorážet lidičky, ale já mám ještě, tohle je dobrá vlastnost, vlastně obětujete akční bod u tohohle člověka a dáte ho někomu jinému, to je takový fajn, on se doslova jmenuje transfer, že jo, ale to teďka asi nebudeme potřebovat. My děláme, kolik děláme? My děláme 59 až 80 poškození, no. S tím, že oni mají 100 života, takže pravděpodobně nezabijeme. Mohl bych je zranit a příště dorazit? To by asi taky šlo, že jo. Toho jsme taky zabili, ten měl debuff, takže to bylo jasný, ale tam to byl kritický zásah asi, hele, oni jsou v panice, jo, tenhle je v panice, takže už má pohyb menší. I poškození mají menší, jsou v panice. Tenhle je taky v panice, ale on jak je běžec, tak dělá, tak se pohybuje hodně, no. Koukejte, tenhle přijde až k hradbě. Jsou hrozný. OK, to by bylo, ty můžeš někam Shadow Bolt, můžeme tady někoho seslat, Weakening Touch, asi je zatím zbytečný to teďka dávat možná, co? Shadow Bolt na tebe, Shadow Bolt pro všechny, počkej, ten není v line, ten je v...
Takhle. Tak, výborně. Tím bychom asi to zakončili. S tebou nemá smysl nikam chodit. Dáme ti brace, kdyby náhodou někdo k tobě chtěl přijít. Ukončíme kolo. Ano, máme spoustu akčních bodů. Už se mohl dát brace i na ostatní. Tady to bude trošku teďka záludnější. Tak. Bych to viděl, že ty, tenhle by se mohl postarat o tyhle ty tady. To by bylo asi dobré. Ty by se rozhodně mohl postarat nějakým výbušnějším tím boltem, nejspíš tady na pozici téhle, o tyhle. Tak zkusíme zatím tebe sem a postaráš se o ně. To je možná plýtvání, ty bláho, tohle kouzlo. On už nemá pohyb, ale nemá ještě jeden pohyb. Možná pak dosáhne na ostatní. Ne, sem, kdyby šel, tak dosáhne na ostatní tady. Tak zkusíme zabít tímhle, protože tohle kouzlo má damage až 80, tak teoreticky by to mohlo zabít oba, ano, výborně. A když půjdeš sem, můžeš, ano, můžeš. Takže, počkej možná ještě chvíli. Ty pojď sem a hoď mi tady ten krásný výbušnej. To je super. A tohle ten impaling, ten asi nepotřebujeme. Může se ještě pohnout a hodit ho, nebo hodit sem ještě jeden, bum. Tak, výborně. A ty bys mi mohl... Nemohl zabít tohohle, to je škoda. Do prčic. Našeho krásného válečníka my podpoříme tady tímhle s tím. A půjdeš sem. A dáš kladivo. Hammer time. Tyhle jsou omráčený s tou hvězdičkou, takže ty příští kolo nehrajou. Tyhle bohužel ano, já mám jeden pohyb, někam se můžu hrout. Pravděpodobně bychom mohli jako ustoupit asi, nebo já je můžu dorazit v podstatě, že jo. Jo, minimálně tohodle a tady asi ustoupíme a dáme si to brace. Tak, tebe bychom mohli, mám poslední akční bod, ale máme pohyb ještě nějaký. Tohle můžeme sejmout, anebo tohodle můžeme sejmout, spíš ten je takový. Tenhle dělá hlavně menší poškození, bude dělat 40 damage a tohle dorazíme snad. Ano, výborně, no a teď se trošku možná stáhneme. Se nechci úplně stahovat. Víte co, možná dáme takhle transfer tobě. A takhle, výborně, a stáhneme se. Ty ještě můžeš něco dělat, ale nikoho už nezabiješ. Můžeš dát transfer sobě? To by bylo dobrý. Nemůžeš, ok. Může dávat transfer. Ne, taky tam musí na něj vidět, ok, a navíc je z dosahu. Dobrá, tak ještě máme kouzelníka, máme lightning bolt a máme fireball. Přemýšlím, jestli je mi to teďka jako k něčemu platný. Pač tady taková už ta linie končí, takže tyhle ty nezasáhnu. A neuděláme úplně maximum damage. Přesuneme se sem možná. Zkusíme tady udělat nějakou paseku tím základním kouzlem asi. Co, skoro jsme ho zabili. Dobrá. OK. Může k ní někdo dojít? Nemůže k ní někdo dojít. Dobrá. Tak, pojďme. To je horda, ježišmarja. To je strašný. Ničej mi moje zdi. Ničej mi moje zdi, moje zdi. To je impaling shot zní docela teďka zajímavě tady na ně, ty bláho, tady to bude tak jako, já pravděpodobně použiju tohle, sem, a sem, a sem, a nejspíš dorazíme i tohohle joudu, ano, bychom mohli, bum, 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 wow. Tohle přežil s dvouma HPčkama a tohle jsme minuli. Tak to bylo velmi špatné. Tak tě dorazíme takhle a... Do prkínka, ní. Ní, já mám ještě jednu akci s ní, ale já jsem si chtěl nechat případně... Na nějaké... Dobrá, hele. Tohle... Na ně... Tak, tohle, na ně,
kladivo na vás. Toť to vás naučí. Výborně. Tak, my máme ještě za dvě schopnosti. Crash a Bash. Crash. Bychom mohli použít tady. Wow. Tohle jsme minuli. On má plný armor. 105 armor má. Taky se jmenuje Armored. A jenom 50 zdraví, ale 105 armor. To je armor, se obnovuje každý kolo. Toho teďka nemá moc smysl na něj útočit, pač bych mu sebral v podstatě jenom ten armor. A zdraví už bych ho nedorazil. Já můžu ještě akci sem. Tak, toho jsme dorazili. Tenhle je furt omráčený, takže máme furt pohybu docela dost, tak já se můžu ještě hejbnout sem a dorazit tohle třeba. A možná teďka už jít zpátky. Ne, tak můžu dorazit i tohle, proč ne? Máme poslední akci, bum. I když je omráčený, ani nebude nic dělat víceméně, tak ho můžeme dorazit. Tak, výborně. No a s tebou ty máš fireball. Můžeme poslat sem, anebo zkusit dorazit tyhle z ty joudy. Což nepůjde, protože ty máš malou, malé poškození. Tohle můžeme dorazit, tohle můžeme dorazit a zbyde nám jedna, nebo tohle můžeme načít a tohle dorazit a zbyde nám jedna akce. Co s tebou? Třeba s panikaří. Nebo bude kritický zásah, no, kritický nějak byl. Spanikařil, ale furt je v dosahu. Když se trošku posuneme, tak aspoň nebude v našem dosahu, to je dobrý, tohle dorazíme. Tak, a máme poslední akci. Můžeme dorazit tebe i, anebo můžeme zkusit načnout tebe. Nebo zabít, proč ne? Já nevím proč, já rád zabijím ty jako spíš s plným zdravím, než ty už načatý, pač ty načatý. Jak dobře dorážíme tady pomocí toho Magic Missiles. To je fajn záležitost, ale je to takový... nespolehlivý. Dobrá, co s tebou, kušníku? Ty máš plný akce, půl many jenom. Má strašně malou regeneraci, jenom 3 body. To je tragický, ale musíme zvednout pak. Explosive Bolt, no on je tak blbá pozice tady, že já bych ho potřeboval sem třeba přesunout, nebo sem tady by byla ideální, ale tady tenhle šmejt. Takže my teďka můžeme udělat jedinou možnost je zabít tohodle. A zkusit jít sem třeba, asi jo. Cípni, zkusíme jít sem. Explosive. Jo, jestli je lepší tohle nebo to, asi tohle je lepší. Boom. My magic is weakening, ano, máš méně many. Poslední dvě akce. Takže načínám teda spíš, to je takový na prd, ale přesunem ti akci. A doraž tohle. Dobrá, a zpátky se stáhni. Tak, vy máte všichni tak nějak pohyb. OK, takže nezbývá, než ukončit kolo asi, tady už nic nezmůžeme. OK. Jasně, jeden hrdina se nehybal. Dobrá, OK, nikdo nás nezranil. Ono, spousta, je tady spousta jako věcí, co ovlivňuje spousta věcí, že jo. Takže třeba vaše hodnocení ovlivňuje i to, kolik ztratíte zdraví v boji. Armor je jedno, ale zdraví samozřejmě hraje velkou roli, takže vyhýbat se útokům nepřátel je docela taky jako dobré. Samozřejmě taky dobré zajistit to, aby vaši, řekněme, nepřátelé nepoškodili vaše město. To je taky velmi důležité. Chci já explosive. Asi ne. Dáme to takhle. To jsme minuli. To je úžasný. To je super. To jsem si přál vždycky. Dobrá. Náš mák. Ty jste zraněný tak nějak. Tak vás dáme sem. Proč můj válečník má nejvíce
Wow. Wow. Můj válečník má nejvíce many. To je... Ach jo. To je nepochopitelné. Hele, tebe sejmu. Tak, ty se nemůžeš pohybovat. Weakening touch dáme na vás. Dobrá. A prdneme tam na vás lightning bolt. To uděláme poprvý. Dobrá. Wow, hezké. To je krásný. My teď potřebujeme sejmout tohodle šmejda, kterýho nevidíme. Asi že jo. Jasně. Já vidím na něj tímhle, to bychom ho mohli zoprkínka, to si já až srandu. Když použijeme tohle, tak máme smůlu, že? Ano, okej. Sakrbli, jak na tebe? Já jsem chtěl s tebou dorazit tady tyhle ty joudy. Jak se pokusit. Ty máš 3 akce ještě, můžeš sejmout. Když se přesune sem, počkej, můžeš střílet, 2 políčka, takže kdyby se přesunul sem, tak ho můžeš sejmout, sem ho můžeš sejmout určitě. No, dobrý, přesun se sem, sejmi ho, když se přesun sem, bum, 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 toho by měl zabít a tohle zabijeme. Do prčic, to na vás není spole, hoši. Dorazit, dorazit. Tak, no a ty jsi přesně z dosahu, takže se musíš posunout. A můžeš střílet ještě, tohle ne samozřejmě. Já si to pletu s lučišníkem, lučišnický druhý útok má takový jako silnější. Je, takže dobrý na tyhle ty obrněný parchanty. To obrněnýho to se asi ani nebudu snažit, to nesejmu. Wow, takže ho dorazíme tohle aspoň. Ty nemůžeš nic, ty se můžeš maximálně pohnout, ale ten na nikoho, počkej, na tohle dojde, tak ty se uhni. A jinak jsme úplně v klidu, ok. Má někdo nějaký akce ještě, ty máš akci, ale ty jsi, to je akce, a můžeš si vzít tohle, kdyby náhodou něco se stalo. Dobrá, konec kola, ok, ok, ok. Tak, ty jsou tady krásně u tebe, takže si užiješ Hammer Time, ale prvé ty dáš tohle, protože už to vyprchalo z nich, výborně, ty se přesuneš sem, trojka Hammer Time, dead, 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 dvojka na tebe, to je snad poprvé, co jsme je zabili všechny, ty by ses mohl přesunout sem, dát tohle. To je nezap, to jim nic neudělalo. Moje mana, jo, on nemá manu do prčíc, vlastně já jsem si ho spletl. Ach jo. Tak vypal tohle a si děláš srandu, ne? No proto. Pojď sem. Zap. Zap. Zap, teď už to bude rychle. Základníma kouzlama. Tak, výborně. Uf. OK. Easy peasy, samozřejmě, protože to je druhá noc. Jo, jednoduchá. Ztratili jsme 28 HPček, to by se nemělo stávat, ale... Zvlášť... Kejchanec. Zvlášť na téhle obtížnosti, ale co se dá dělat. Takže jo. OK, všichni vylevlovali, teda až na Johana. Dobrý, aspoň město nebylo poškozený. Nějaký předmět? Jeden, OK. Cool, eskový, peníze, materiály, předmět, paráda. Nějaký ty umučený dušičky hezky. Dobrá, cool. Tak, my si projdeme tohle ještě, ale ze dvou směrů už. To už bude zajímavější, OK. Za prvý, předmět. Já jsem říkal, že to budu procházet. Kde máme kušníka? Ale prosím pěkně, to je lepší, že to budu procházet off stream teda, nebo off stream, mimo video, tyhle denní části, ale ještě to tam dáme, pač ta
ta noční fáze nebyla tak dlouhá, tak náročná. Tak už je, to je asi jasný, že jo? To je asi jasný, jako. Tady můžeme teda nahradit i hůlku, to by bylo taky slušný, ale tak už je, to je jasný. Ty krásu, dej to sem. Tak, Miguel dostane kuši. Vy můžete udělat v podstatě to, že třeba kdyby tahle druhá věc měla nějakou schopnost nebo vlastnost, tohle třeba má plus 3 damage a plus 5% accuracy, plus 3% a plus 5%, tak i když to má vybavený v tom druhém slotu, který aktuálně jako nepoužívá, tak ty atributy, který to dává, to damage a accuracy, tak mu to pomáhá, tak mu to přidává. Což je dobrý. Tahle věc ale žádný takovýhle věci nemá tady, takže tenhle předmět žádný takovýhle atributy tady neupravuje, nemá bonusy žádný, takže je zbytečný ho tam dávat. Je dobrý tam třeba dát jinou zbraní taky, že jo. Tak, dobrá, pojďme levelovat, abyste taky viděli, jak to probíhá. Takže, naše Charlene, bojovnice s kladivem, ona je z color 3 mana, daily regenerace, XP gain, plus 10%, co má critical power. A bez helmy má 3 many. Počkej, bez helmy, jako protože chce, jako že nemůže nosit helmu, nebo že když nemá helmu, ujme. My můžeme dát buď to krásných 10% k dodge navíc, to je super, anebo k fyzickému poškození dalších 8%. Mně se líbí to. Tohle z toho, to dodge je fajn, ale dáme tohle. Tak a daily regenerace zdraví to určitě z 9 na 24 to se bude hodit, jako ona bojuje na blízko, ono to bude schytávat, takže boom tam s tím, tak a perk nějaký musíme dát, já dám to fatality, protože to jsem tak nějak zpočátku myslel, že k ničemu, a ono to je dobrý, protože to přidává extra skill, který nestojí akční bod a můžete tím dorážet lidi, kteří mají méně jak 15 zdraví, což jich bývá, jak jste mohli vidět, docela dost. Takže je to extra vlastně možnost tak někoho dorazit. A je to super. Dobrá. Další. Miguel. To je náš kušník, kterýmu jsem říkal, že by bylo dobrý mít mana regeneraci. Tohle je mana jako taková mana. A tady máme tady rare na blok. Incoming damage, no to není špatný, resistance, a z toho co tady je, je to asi nejlepší, můžeme rerollnout, ale nevím, jestli blok mu dávat, ty bláho, zkusíme reroll, range damage, poškození na dálku, 10% navýšení, to je nádherný. Ježišmarja, to bylo štěstí. Tak a přesnost 10%, to si děláš ranu, wow. Ale regenerace many ze 3 na 5, to... Já musím regeneraci. Tak a tobě fatality dávat nebudeme, ale mohli bychom dát pravděpodobně buď to Swift as the Wind. Tohle. Steady aim. Když se ten hrdina nepohne během svého kola, nebo během toho kola daného, tak získává 10% přesnost a 1% k dostřelu. Problém je ale, že s tím kušníkem já docela potřebuji se hejvat, abych jakoby měl ten správnej... když vlastně jenom jedna jeho schopnost, ta základní, střílí kamkoliv. Ostatní musím být přímo před nepřítelem nebo vedle. Takže to zase asi není tak dobrý. Já bych zkusil teda to poison damage. Nebo to já jsem dával už někomu poison damage. Tobě jsem dával poison damage. A já nevím, jak to teda funguje. Nebo ti dáme XPčka, 25% zkušenosti navíc, anebo kritický zásah. 2%. Přidává to 2% na kritický zásah za každého nepřítele, který obdržel zásah, který není kritický. Ten bonus se resetuje po tom, co udělám kritický zásah. Takže to jakoby
mě odměňuje za to, když nedělám kritický zásah, tak mi to zvedá šanci na to ten kritický zásah udělat, no. A dáme asi to zkušenosti. Ty jsou možná dobrý do začátku. Stormy. Pojď sem. Ty jsi naše kouzelnice teda. To by bylo dobrý zvednout manu. Hlavně teda. Block, resistance, asi ne. Wow. Magic damage, děláš magic damage, že jo? Tak to zvedneme, magic damage. Magic damage je asi dobrý zvednout pro tebe. A propagation bonus, damage. Jako vůbec damage, multiplier, každého útoku. Propagation damage ty nedělá. Ne, děláš tady propagation damage. Propagation je tak to poškození, který lítá z nepřítele na nepřítele. A to přidává dva skoky, jako dva další nepřátelé to může zranit. OK, to zkusíme, proč ne? To vypadá zajímavě. A já bych ti dal možná to steady aim, to nevypadá blbě pro tebe, XPčka taky asi. To fatality je na blízko, takže to pro ty střelecký naše nedává moc smysl asi. Jo, steady aim dáme třeba, proč ne, zkusíme, uvidíme. A to je všechno, takhle z našich hrdinů, tak. Teď by bylo dobrý vyléčit, uzdravit a doplnit manu. Takže mana, tobě chybí kolik many? Tobě chybí 7 many. My můžeme si zaplatit tady tohle, což nám doplní 5 many zdarma pak. To si zaplatím, upgrade, jo? No, ani za použití jednoho, bez použití dělníka, protože máme 4 dělníky, tak aniž bych použil dělníka, tak mi to regeneruje 5 many. Tady za použití dělníka mi to regeneruje 10 many, což já budu potřebovat na tebe tady použít dělníka. A tebe, ty máš 16 z 18, u tebe fakt nepotřebuji doplňovat manu, 19, 9, OK. Mana doplněna, zdraví potřebujeme doplnit, od toho máme tady, to můžeme udělat to stejný, 40 zdraví, aniž bych potřeboval dělníka. Tobě chybí nějakých 20, takže to uděláme. Protože dělníci se vám hodí na jiné věci, dělníci se vám hodí na odklízení těch bordelů tady. Takže my odklidíme třeba tenhle ten bordel. A odklidíme i tenhle ten bordel. Tak, tím si vytvoříme místo a můžeme stavět třeba další věci, jako je scavenger's camp, který nám umožní zisk materiálu každý kolo. A ještě můžeme postavit zlatý důl. Tak, já jsem to dal bez peněz. Můžeme se podívat do obchodu, jestli tady ty krav. Holy shit. 46 peněz. Jsem se měl podívat do obchodu jako první asi. By bylo lepší. Wow. Dva dodge, skill range navíc, propagation bounces. To by se udělalo na toho našeho mága. Stormy to je, že jo? Stormy, no. Počkej, a Stormy může mít helmu, nebo tam nikdo nemůže mít helmu? Stormy může mít helmu. Plague Doctor, 15% poison damage. OK, no, tady si nic nekoupím asi. Tady si asi nic nekoupím, nějaký ty lektvary nebo lightning strike scroll, lightning strike máme, můžu koupit, nemůžu koupit luk, můžu koupit luk, když prodám kuši, můžu koupit, ne, nemůžu doprčit, zlaťák mi chybí jeden, já bych koupil i tomu kušníkovi luk, víte co, to by taky nebylo špatný, tak asi nic, postavíme materiál, tady potřebujeme postavit zdi a tady potřebujeme postavit zdi, nejspíš tady takhle to postavíme, zastavíme a tady to takhle zastavíme, zbylo nám 14, můžeme postavit jeden sem a jeden sem takhle. No a pak už nás čeká jenom rozmístění, rozmístíme příští video, protože tohle bude všechno z The Last Spell. A jo, myslím, že tady nemůžu přiřadit, já nemůžu nic odemknout teda jako jo, ale můžu přiřadit ty bodíky aspoň takhle.
Nevím, to asi zbytečný, že jo? Ale jo, můžeme to takhle udělat. Každopádně z The Last Spell, z tohohle videa, nebo z The Last Spell, z tohohle videa je to všechno. Já tady jsem to měl uzavřít do prčic, tady mi budou chodit, ajajaj. Z tohohle videa je to všechno, mějte se moc krásně, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.